Město vyvezlo za poslední dva roky přes 300 tun biologicky rozložitelného odpadu z hnědých popelnic a ze sběrných dvorků přes 200 velkoobjemových kontejnerů s odpadem ze zahrad. Nejen snížit tato čísla chce město zapůjčením kompostérů svým obyvatelům a umožnit jim lépe zpracovávat a využívat biologický odpad. Proto využilo dotaci z Evropské unie. Hned první den výdeje si během hodiny a půl vyzvedla kompostér desítka zájemců. Ti se přihlásili o nádobu v dotazníkovém šetření. Doteď vlastně používám vlastně hnědé popelnice a samozřejmě jedenkrát za 14 dní se to vyváží městem, ale s tím vlastně v některých obdobích vlastně květen, červen vlastně mi ani ta hněda, ten hnědý kompostér nestačí, takže pro mě to je taková výhoda vlastně, že můžu i část tímto způsobem vlastně kompostovat. Protože mám doma zahradu, no. Zahradu a celý život dávám věci na kompost. No. Máme dost velkou zahradu a zelené hmoty je hodně, tak jsme rádi, že to máme. Město momentálně naskladnilo 400 kompostérů. Zbylá půlka bude dovezena, až se uvolní místo v hale, která se nachází v budově 137 na ulici Butovické, kde se také nádoby vydávají každou středu v únoru. V dalších měsících se otevírací doba výdeje rozšíří. Funguje to tím způsobem, že oslovujeme jednotlivé žádající občany, bereme to po ulicích a v podstatě dostávají informace, kdy si můžou kompostér vyzvednout, co sebou mají přinést, aby v podstatě ten kompostér si mohli naložit do auta a odvést. Pokud by někomu přišla domů obálka se špatnými údaji v té smlouvě, tak je potom potřeba přijít k nám na úřad, aby se to opravilo, protože je to spolufinancováno Evropskou unii, jsou na to dotace, takže potřeba, aby ta legislativa byla v pořádku. Pokud jste si o kompostér nezažádali, máte ještě možnost. Odbor místního hospodářství a údržby majetku přijímá žádosti i dodatečně, a to do 15. dubna nebo vyčerpání zásob. Informace máme na webu, našich stránkách webových města. Samozřejmě potom informace půjde do březnového čísla zpravodaje. Tam jsou vlastně veškeré ty informace, které s tím souvisí. Je tam možnost pro ty, kteří nevyužili v té první fázi, aby se přihlásili, aby získali kompostér, aby mohli opět nebo aby si mohli zažádat. Informace určitě poskytnou i na informačním centru, takže myslím si, že těch možností bude celá řada. S každým zájemcem o nádobu město se píše smlouvu o bezplatné výpůjčce. Ta má trvání do 30. dubna 2024. Po této lhůtě budou kompostéry převedeny občanům do jejich vlastnictví.